dnešní finský výběr se utká proti ruskému výběru. Uvidíme, jestli Fini potvrdí svou kvalitu, kdy vyhráli proti Americe. Nebo zda se ukáže ruská kvalita se Semyonem Varlamovem v bráně Finů je Tuohima, prvního zvaní Malkina Lechtera. Malkin vyhrá první boli. Městěno. Malkin. Panarin minul. Proto myslím, že první formace Rusů je tak jakoby nejlepší. Pulkinen. Finové mají svoji kvalitu. Určitě v bruslení. Lechtera. Grigorenko musel brát kotouč Malkin, Panarin. Grigorenko byl už ve středním pásmu. Grigorenko se snažil nahazovat, ale to se mu nepovedlo. Ale vybojoval. Střela Tuohima zasahuje pravým ramenem. Panarin. Marčenko, Panarin. Grigorenko a Malkin nesebral jeho přihrávku Pulkinem. Finové stojí znovu dopředu. Lechtera a Varlamov má první zákrok. Viděli jsme pár šancí na jedné i na druhé straně. Taky si myslím, že tento zápas by mohl být i více vyrovnanější než třeba Finsko, Amerika. Honka. Juntila. Honka. A Varlamov má puk v rukavici. Co dobrá ráno. Nebyla tam žádná. Žádná clona. Anisimov. Ovečkin. Ovečkin v poslední době neprožívá moc dobré turnaje. Byť na hodně z nich chyběl. Juntila. Pulkinen. Juntilova střela. Měl Zadorov, který tu střelu zblokoval. Ovečkin. Stále Ovečkin. Ruotsalainen. Finsko otáčí hru. Ruotsalainen. Karelainen nahrával před bránu, ale tam nikdo nesebral kotouč. Tuohima nechával kotouč u mantinelu a tam si pro ně zahájil Ovečkin a tady musí po další střele Tuohima vytáhnout svoji pravou sílu jménem Beton. I na podruhé výborně Tuohima. Karelainen. Nahrál před bránku a Varlamov si pokryl tu střelu z pravé strany. Proti pohybu. Zatím celku normální utkání. Tichonov a Ilomáky na buli. Ilomáky úspěšnější. Střela od modré, zblokovaná od ruských hráčů. Jedna střela tam může přijít, ale tu přihrávku si jinou sebral. Kovalčuk. Finové nahazují kotouč, předávám slovo. Vidíme Finou v útočnom pásme, kde puk zachytávají Rusy. Rusy pálí teraz príležitosť, tvoj má fantasticky. Predvidel fantastický zákrok, no ktorom Fíni už mohli inkasovať, tu mali Rusi krásnu prihrávku pred bránku. Myslím, že to bol Tichonov. Mali Nena. Nen nesterol pri puku Marčenko.
Kovalčuk. Larkinová strela. No pardon, to nebol Larkin. Tichonov, Kováčuk, mal tam dorážku. Lajunen. Marčenko. Posiela puk cez všetky čiary, zakázané uvolnenie to nebude. To bol faul. Millard. Bude sa vylučovať. To bude fínska presilovka, Malinen. Zahákovaní. Kovalčuk? Ne. Marčenko? Nie, Kovalčuk to není. Karnauchov. Karnauchov za hakovanie. Uvidíme, či Fini niečo vymyslia v tejto presilovke. Orlom zachytil a dopredu idú Rusy. Honka. Už sa rozostavujú Lettera. Mustonen. Vidíme, mali príležitosť. Orlov oslobodzuje svoj tým, ale nie na dlho. Honka zachytil v strednom pásme. Mustonen. Lettera. Mustonen strela a Varlamov fantasticky vyrazil. Lettera. Prihráva na hokejku Orlova, ktorý oslobodzuje svoj tým, Rusy môžu prestriedať. Kovalčuk, Rusy útočia v oslabení. Fínska presilovka už sa skončila. Strela z pohľadzí kruhov a Rusko otvára skóre dnešného zápasu. Minútu a 54 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Ovečkin dáva gól. Tak som trochu Ovečkina možná podcenil. Malkin. Koivisto zachytil a Malkin o backhand ešte na dorážku. Ešte dorážka tam bola. Teraz strela bola zblokovaná. Koivisto. Millard sa zachytil, puk sa ocitoval na chvíľu pred túhly. Mám Koivisto pri puku. Záverečné sekundy prvej tretiny. A už sa nič nestane. Rusko vyhráva 1-0 po 20 minútach. A uvidíme, čo sa stane v druhej tretine. Musím priznať, že dvojím a túhle tú strelu mohol mít. To byla jasná střela bez jakéhokoliv naznačení. A to by si toho Hima mohlo pohlídat příště. Druhá třetina se začíná. Millard, Pulkinen, Koivisto vystřelil mimo. Grigorenko u mantinelu. Tam Pulkinen, Millard, Pulkinen. Střelil jenom do Marčenka. A Marčenko vypálil strašně ostrou ránu až přes celé kluziště. Tak se vazuje před ruským brankářem Semyonem Varlamovem, která má zatím největší ice time. Malkin vybojoval s Panarinem,
Můžu jít dopředu, Grigorenko. A tady střela zakleknutá a tu Hima má kotouč pod kontrolou. To brankář. Velmi dobrý v sezóně. I na evropský hokejový tour byl velmi platný pro Finy. Ani Simov, tam trochu zmatek. Rusové ale nakonec ještě udrželi pásmo. Kaprizov, Jakimov. Juntila už vyváží, ale kotouč a obrací hru. Ale ne. Jeho kličku nedotáhl. Střel od modré, Semyon Varlamov má kotouč. Vyrazilo před sebe a Niskiro může zautočit Ovečkin. Kaprizov. Marčenko, Anisimov. Kaprizov, Anisimova střela toho Hima. To chytil se štěstím, že to zasáhl. Zasáhl svým ramenem levým. A pak kotoučel mimo tak samostatný únik a Varlamov přikryl kotouč. Tam úplně ideálně, ale Juntila nešel. Byl tam otravován ruskou branou. Rusové vyhráli buly. Kovalčuk. Nikdo nezachytil tu přihrávku. Ještě mohla přijít střela, ale konec si to Rusové pohlídali. A otáčí hru. Kovalčuk. A je to gól. Přiznám se, že tohleto by teoreticky mohlo být i na video. Protože tam Kovalčuk nahazuje. No, nakonec ne. Sice tam si teoreticky Finové mohli stěžovat na útočícího hráče v brankovišti, ale ten kotouč byl stejně od finského hráče, takže to je vlastní gól. No a tak Finové už prohráli o dvě brány, což už je hodně kritické. Samozřejmě to ano, ale není nehratelné. Tak jdou Finové dopředu, zkouší odpovědět, s ním kombinovat modré, tady úplně volný průnik a je to 1-2. Sotva jsem dořekl, že to není nehratelné, tak Lindbom se prosmekl podobně jako většina hráčů, kteří skorovali i v minulém utkání, kdy takhle dali Švýcaři první gol proti Lotyšům. A tak tady máme kontaktní gol, který možná pozvedne tu finskou útočnou formaci, nebo spíš finské útočné formace, a dojde možná i k vyrovnání. Ale Rusové teď útočí. Šošníkov, Šipačov, to nebyl Šipačov, Šošník. To byl Sargačev. Předávám slovo. Puk jen pri puku, priháva na Nantinena, Nantinenova strela trafil betóny Varlamova, Sergačev, Panarin, 2-2. A teraz Rusi mali príležitosť, po ktorej Tuohima musel zasahovať. Malkinová strela. Bola zblokovaná.
Malkin, Rusy nadalej ostávajú v pásme. Tak napokon nie. Fini nahádzajú puk na zadný mantinel. Panarin. Panarin, Malkin a to ima fantasticky. Fini Oyamaki. Fini v útočnom pásme. Teraz príde dobrá prihrávka. Škoda, že tento puk neprešiel po zachrbát Varlamova Koivisto. Oyamaki. Akcia Koivistovi, Melard, ale opul ho bral Ovečkin. Ovečkin prihrala na hokejku Koivista. Mellard. A už Fini idú dopredu. Oyamaki ho strelá, Varlamov kryje. Čo sme videli príležitosti na jednej a na druhej strane. Vidíme celkom vyrovnaný hokej. Fini majú určite obrovskú šancu na vyrovnanie. To sa mohlo podariť. Zadorov, Kováčuk. Kováčuk si nahodil puk, kde on zachytil Lindbom. Karelen. Neviem, či to nebol offside, ale zrejme nie. Rutsolainen z blokovaná strela. Opredu ide Kovalčuk. Má tam Tichonová, ktorý mohol skorovať. Kovalčuk. A tu ho Hima. Rusi mohli pridať druhý gól do šatne. Strela mimo. Panarin. Malkin mohol strieľať Honka a už sa toto tretine nič nestane. Rusi vyhrávajú po druhej tretine 2-1. A stále nič nie je stratené, čaká nás tretia a záverečná 20 minútovka tohto zápasu. Podívejme sa na to, Lechtera versus Malkin. Malkin si pro puk takzvaně dojel. Vyhrál Bully Grigorenko. Sebral kotouč, který se nahodil, tady další rána, tečovaná mimo. Finové otáčí hru, ještě mají šanci vyrovnat. Ale je otevřená, je to 1-2 jenom, takže Finové můžu ho otočit skore, nic není nemožné. Mají před sebou celou třetinu, Finové šance, to bylo hraniční. Z tady toho Hituse, že by to byl Pulkina nebo kdo hodně těžce zvedá z ledu. Finovi vyhráli Bully, Koivistová střela, Varlamov s pohodou zasahuje. Tady další třeba na druhou stranu, Juntilova ještě rána. Dorážka už nepřijde.
Finové znovu vyhráli, ještě dorážka. Tam v podstatě Varlamu zasahoval špičkou betonu. Takže hodně se štěstím. Karjalainen, Anisimov. Ovečkin, Anisimov. A střelu vyrazil touhým pravým betonem. Hraniční zákrok Juntila. Stolajnan. Juntila. A úplně volný Honka, jeho střela Varlamov. Znovu zasahuje. Uklovnili Kotouč, střel od modré na Varlamova, ten zasahuje, Kotouč letící přes všechny čáry, bude to zakázané uvolnění. Rusové vyhráli Buly. Tvojima zasahuje po další střele. Ani to nebyla nějak ostrá střela, Kovalčuk spíš tak jenom jako nahodil ten kotouč. To nebyl problém pro Tvojimu. Finové vyhráli Buly. Finové se snažili za bránou nahrát před bránou, ale se nepodařilo. Rusové znovu otačili hru a znovu na druhou stranu míří Finové, ale Rusové udrželi pásmo. Tichonov, další střela končí v bráně. Byl to Jakimov. Finové se zmocnili Kotouče Mustonen. Imonen, Mustonen. Přidávka při branku, ale Panarin se zmocnil Kotouče. Střela tyč. Zachránila Tuhimu. Předávám slovo v tuto chvíli. Rusi za usadili v útočnom pásme, Tuhima musí kryť. Po této střele. Boli vyhrávajú Fíni. Koivisto. Koivisto prihráva na Mustonena. Lajunen. Mustonen! Zrťka zachránila Varlamova. A je tu teda na dvoch prečíslenie. A strela spomedzi kruhov. Tuohima nemusel zasahovať. Koivisto zachytáva Melart. Koivisto. Fíni si teraz nerozumeli v prihrávke Melart Koivisto. Puk zachytávajú Rusy. To je Panarin. Karnákov. Žálka na modru čeru, nesterov Karnákov. A na týden zachytil puk.
Oni sa osadzujú v pásme, na Tynenová strela z otočky, Nesterov zachytil. Koivisto. Koivistová strela zblokovaná Šošnikov. Panarin. Vidí, prvé sa idú do útočného pásma. Natinen. Vyhrávka na Mudru. To bola len... Nebola to úplná strela, pretože Pini netrafil ten puk úplne ideálne, ale je tu Ovečkin. Ovečkin natačil sa pred tú Ohimu, ale nič nevymyslel. A 4 na 2 prečíslenie. Madinen sa obtáčal okolo brány, ale nevymyslel opäť nič, ani Simov. Záverečná minútka zápasu. Strela na zadný mantinel, no iba. Vedľa tu Ohimovej brány. A Fini opäť idú dopredu. Fini to skúšia v šestici. Ovečkin. A Rusi môžu rozhodnúť definitívne tento zápas, čo sa nepodarilo. A predsa len áno, Rusko definitívne rozhoduje tento zápas a vyhráva 4-1. Hodne veľká škoda, pretože Finové určite na to mieli vyrovnať. Kaprizov nakonec. Hodne sa ešte s tým. Kaprizov rozhoduje tento zápas a Rusko si pripíše 3 body. Strela ešte. Ujima musel zasahovať, pretože nechcel pustiť už ďalší gól. Pretože dôležité je aj skóre. Ešte strela. A to Ujima opäť kryje. Záverečných 10 sekúnd delí ruskú zbornú od víťazstva. Strela zblokovaná. Ešte Fini si vystavia raz na bránu. Ale už sa nič nestane, Rusko vyhráva 4-1. A si myslím, že aj celkom zaslúžene, aj keď Fíni mali tiež kopu príležitosti a tiež mohli niečo spraviť s týmto zápasom. Ale vždy vyhráva ten lepší. Rusové tak potvrzujú, že sú první ve skupine a už nemôže nikto prekonať, tak budú hrať proti čtvrtému ze skupiny A. A to může být úplně kdokoliv.